Partnerem tohoto kanálu je internetový obchod Key4U.cz, ty nejlepší ceny na celém internetu. Takže vás tu vítám u dalšího partu 25. Za mikrofonem je zde zvonec. Klíč už. Dneska se vracím kousek zpátky, protože a jelikož... Takhle mě aspoň bude slyšet. Tam jsem si všimnul minule, že jak je ta nádražní, nebo jestli je to rafinerie, nebo olejová, něco takového. Tak je tam kostěný amulet a runa. Takže to vezmu o trošku zpět. No takhle jsem to nemyslel, ale dobrý. Dobrý. Zkusím se dostat k té runě. V minulém díle jste mohli vidět, jak Corvo byl otraven. A dneska se zkusím vypořádat, já jsem se teda na to vybodnul. Vypořádat, no to se fakt povedlo, super. Hej, tak vypořádat sám se sebou plus těma dle stoupencema. Počkej, já mám klíč, jo? Tak od čeho to byl klíč? Tak, je to lepší. Takže olejová rafinérie. Tamhle je kostěný amulet a tamhle je runa. Což je asi tak všechno. Au! Ale je to tady. No já asi hodně přežiju. Nechce utíkat. Nebudu to tady nějak extra zkoumat. Takže co to tady je? Západní oceán. Tam se dostanu asi. Oznámení o bezpečnosti v rafinéři, pokud neprobíhá výměna služby. Výměnné služby nebo nouzové situace, blablabla. Jasně, požární směrnice. Tohle mám. Se tady. Tady nic není. Ani na zemi, fajn. To já tam nevidím. To se fakt povedlo, ano. Maser jede. Je zde 12, je za ním. No tak... Ne... Dobrý. Není to dobrý. To není vůbec dobrý. Tak se zkusím dostat... pokusím se dostat... K tý. Co? Kde to bylo? Jo. Tak to se mi asi nepovede, že? Tamhle to někde bliklo. Držte mi palce, ať nespadne. Takový ty... Wow! K tomu kostěnému amuletu, což se mi asi ne... Nepovede, ještě se podívám, co je tady. Tady jaksi nic není. Bejt krysa. Tak je to fajn. Kde to je? Tady pode mnou.
Doufám, že toto nespadne. By nebylo moudré. Kde jsi? Tamhle je. Jo. Takže tam se asi... A peníze. Jak vidíte, funguje to i bez žebříku. A teď se potřebuji dostat nějak rychle zpátky. Oh, to nějak padá, kurně. A já jsem mrtvej. Ona tady je voda, hej. Pojď, kordo. Dobrý, nebudu to tady moc zkoumat, jdeme na hlavní misi. Což... Dublbě. Tak. Teď se musím dostat nějak tam. A tak pojď. Tak, tady. Dobrý. Minule jsme skončili zde. Aj, došla mě mana. Ne? Ach jo. Teď tady budu poletovat jak nějaký ptakopisk. Kdyby to šlo. No bohužel, koukám, že moc many nemám. Že to bude hardcore. A jdem zpátky teda. Vypořádat se s těma stínama. Stínohra? Každý mě zná. Počkat, to není ono. Ještě musím vejš. Tady to je. Je! On mi propad. No to si děláte srandu. Čkat, kočkat, kočkat, kočkat. To je na čem to vidíte? Tady jsou nějaké dveře. A jsem ani minule nebyl. Jo, to jsou tam ty vrata. No jo, troubo. Čekat. Dobrý. Dobrý, dobrý. No, doufám, že tady zase nějaký nebude. Ale chtělo by to... Už vím, proč se to jmenuje zaplavená čtvrť. Proč to není třeba mrkvová čtvrť, které já to nemůžu říct prostě, ale vy si to můžete domyslet, že? Já jsem ani snad nebyl. Ne, dobrý, tady nic není. Si omyl nohy aspoň. Pokračujeme, uvidíme, jak se mi povede. Doufám, že těch zmetků tady moc nebude. Wow, tady je voda. Myslel, že tu voda není. Kolik tu je? Počkat, to bych musel být ryba, že? A ryba není. Zase mě určitě spatřej. Utopím se. Dobrý, a kde je ta runa? Ještě čas. Mám kostěnej amulet. Tady je ta runa. Žádný zmetky nevidím. Takže to by měla být někde tady. No jo. Ale kde? Hej, tam je ta rybice. Jasný.
A on je pořád pod vodou, to já nepotřebuju. Aspoň můžete vidět, jak to vypadá mezi texturou. A on pořád ve vodě. Dobrý no. Asi tu runu nenajdu. Tam zkusím přímo jumpnout. Do háje? Ne. Tady nikdo není. Dobrý. On mě pořád vidí. 30 metrů. Bude někde tam. Takže někde... Tady. Dvanáct metrů. To jako chcete říct, že to je pode mnou. V těch troskách někde, že? Dobrý, já tohle vystřihnu. Takže jo, původně jsem myslel, že půjdu sebrat tu runu. Jo, nějak se to trošku zkomplikovalo. Jsem si tady s nima pohrál, takže omlouvám se. Děti jsou doma, to víte. Už to mohli slyšet. Sakra v záznamu. Sebral jsem nějaký šipky. Ale nejsou tady, protože nemám. Víte co? To, co mám mít. Třištivý granáty, ty by byly fajn. Že zatím žádný nemám. Jo, vidíte, prostě jsem si s nima pohrál. Nějaké prachy. Tak je, jdem na tu runu. Kdyby měla být tady. No tak. Wow. Mám moc velký bordel. Jsme se asi dostali k tomu vedlejšímu, já si to teda savenu. Ne, já nechtěl novou pozici. Pardon, omlouvám se. Tak. A jdem teda. No, mám to zkusím nějak vynahradit. Yes. I feel that we've reached a turning point tonight. Yes. Good luck on your assignment. Hodně štěstí, jo. Ten jde tam. Do prdela. Yes! To se trošku nepovedlo, ale udělali jsme z něj párátko. Co to tady je? Takže zprava od Auda. Dobrý. Potřebuješ Daudův klíč, no, který nemám. Takže pro tu runu zatím se nedostanu. Anetka říká pozor Simpsonovi. Kde je? Tak. Tohle by bylo. Ale to světlo mě jaksi štve. Hele, tady máme tohle. Fajn. Dobrý. Jedeme dále. Na penále. To už se rýmuje. Je jako minule.
Nějaká střecha. Takže se to sejvlo, ok. To se mi trošku nepovedlo. Tak, co dál? Kudy dál? Tamhle? Co tady je? Master. Počkej, na tebe si vezmu zbraň. Tyhle, tenhle bude nějaký těžší. Jo, to se vážně povedlo. Hele, lasek utálí. Dobře, schválně od poslední pozici, kam mě to kopne. Když tak to bude pro dnešek. Jsem? Yes. I feel that we've reached a turning point tonight. Yes. Good luck on your assignment when you're permitted. Nejsem. Tak tohle je sice lepší. Mě nikdo nezmerčil. Prachy, jo, šipky. Tady jsou taky prachy. Tam je další. Stay in shadow and avoid the light. Cross to the other side of the room without attracting notice. Jde dozadu, fajn. Já si to tady teda... To jsem na tohle hroznej. Tady zkouším, jestli se mi to vůbec podaří. Nic, to je jenom vítr, kámo. Ticho a běž spát, jo? Takže tady je to snad všechno. Jo, prachy jsem si tu nechal. OK, tak jedem. Tak. Jdem zabít toho idiota. Idiosa. Master. May I not have a moment of... Test yourselves against cause. Ty vole! Jo, ale kde seš? On mi zmizel. To je. Počkej. Tak. Já ho neudělám. Asi. Lehni. Ty vole. Kde je? On nesmí být asi v tom stínu, ne? A je to. Kde je, kde je? Doufám, že jsem ho... Takže tady máme nějaké knihy na čtení. Takže jste nějak... Ty vole! Ne, já myslel, že je hotovej.
To je média fail. Takže jo, zase příště nás tady čeká tenhle to Daudo, nebo jak to je, já zkusím to udělat líp. Bavil vás jezdit 12, sice po kapkách, ale nějaká akce byla. Děkuji za shlédnutí i za like a odběr. Když tak si můžete stěžovat na Facebooku. Nějaké dotazy a námitky a takové ty věci. Čau. Hezký den nebo večer, nevím. Jestli to bude večír nebo ráno, takže čau.